Poradce z planety Země. Povídka z jiné dimenze spisovatele Petra Matějčka. Na planetě Aurelius vládl diktátor. Porobil si všechny její obyvatele. Díky armádě a udavačskému systému, plnému byrokracie a horlivých nohsledů úředníků, si upevnil svoji moc. Obyvatel však měla tato planeta více než 30 miliard, a tak nebylo lehké uřídit celý tento systém. A diktátorovi se nekontrolovatelné množení jeho poddaných začalo vymykat z rukou a tak začal hledat způsob, kterým by je dokázal lépe ovládat. Bylo jasné, že nahánění strachu armádou brzy narazí na hranici, neb obyvatel bude brzy tolik, že i dobře vyzbrojenou diktátorovou armádu umlátí čepicemi. A provoz armády byl drahý a neefektivní a navíc lidé už měli diktátora dost a nikdo se do armády nechtěl hlásit. Pracovali v ní jen úlisní jedinci, pravda dobře zaplacení, ale obyčejný lid je, stejně tak jako úředníky, nesnášel. Diktátor Remus si tedy zavolal své nejlepší poradce k vyřešení tohoto problému. Poradci dali hlavy dohromady a shodli se, že bude třeba hledat řešení mimo jejich rodnou planetu. Tato civilizace vlastnila pouze jednu létající raketu a tak se s ní vypravili na planetu Zemi, aby se poradili s pozemšťany. Za necelé 3 měsíce byla raketa zpátky a na palubě přivezla malého brýlatého mužíčka. Byl předveden před diktátora a představen jako poradce z planety Země. Mužíček, ač to byl již chlapík v letech, měl hodně energie a nadšeně začal vysvětlovat. S tím vaším problémem nebude nejmenší problém. Mám řešení. Když to uděláte podle mého vzoru, tak si poradíte 1, 2. Poslouchejte. Lidé se stanou sériemi počítačového kódu řízení centrálním systémem a ten bude jejich otrokářem, jejich pánem, jejich vším, neb oni budou jím. Na něj napojeni a vy budete mít v rukou tento systém. Vím, zní to divně, ale funguje to. Prostě, abych to vysvětlil, člověk má nějakou DNA, danou, vrozenou, lépe řečeno porozenou, ale nechci zacházet do zbytečných detailů. Chci se držet podstaty. Dobrá, o co tedy jde především? Díky vakcíně, kterou vpíchneme do každého jedince, stane se co? Přepíšeme jeho DNA, jeho původní genetický kód a je to. Spolu s tím mu vpravíme do těla dostatečné množství vodivého materiálu, takže pak půjde napíchnout na počítač. Veškeré vybavení vám dodám. Je to cajk. Zamrkal nadšeně malý mužíček a přidal úlisný úsměv. Vážně je to tak jednoduché, nechtěl věřit mocný Remus. Jistě, je to tak jednoduché, protože se nám to osvědčilo na několika miliardách pokusných oveček na Zemi a máme s tím velké zkušenosti a právě teď jsem vám přijel prezentovat, předat. Přivážím vám a nabízím ucelené know-how, které funguje. Nebude to však zadarmo, to je vám jasné. Cena je vysoká, protože reflektuje to, co vám přinese. Může přinést, opáčil diktátor. Nikoliv, přinese, to vám garantuji. Pravil mužíček rozhodně a posunul si přitom roztržitě brýle na nose. Toto gesto ostatně dělal skoro po každé 3., 4. větě, kterou pronesl. Máme to odzkoušené na všech pozemských kontinentech.
Tento systém je již vybroušený a dovedený do špičkového produktu. A ten mám tady v tom kufru. Naše zázračná vakcína! Rozzářil se. A jak donutím lid, aby vakcínu přijal? Myslím tím všechen lid. Všech 30 miliard. Podivoval se Rémus. Mužíček se rozzářil ještě více. Musíte mne dobře poslouchat, milý mocný Rémusy. Už vám přivážím ucelené know-how. Koupíte si za neskutečnou sumu kompletní balík této maškarády k ovládnutí vašeho lidu. Na mé planetě, na Zemi, mi to vyšlo dokonale a teď mi pozemštěné zubou z ruky. Každý z nich je napojený na můj centrální počítač a každému dle patřičné vakcíny změním DNA, jak chci a udělám z něj, co chci. Z chlapa ženu, ze ženy chlapa a pro pobavení z někoho třeba to. Víte, co je to, milí Rémusy? To je blbost. Vymyšlené třetí pohlaví, abychom se přesvědčili, že nás pozemské ovečky poslouchají na slovo. A oni poslouchají. Můžeme jim nakukat cokoliv, změnit je v cokoliv. A pokud chci... Mužíček si důležitě posunul brýle a pak napoleonsky zdvihl prst do výše. Tak ho na dálku vypnu, prostě ho odpojím. Vyšlu příkaz ze svého centrálního počítače a on se buď zhroutí do bezvědomí, anebo třeba i zemře. Podle toho, jak budu chtít. Záprtek se vesele zazubil a lehce se zachechtal. Byl to evidentně sociopat s psychopatickými sklony, no prostě pošuk, ale působil přesvědčivě a zdálo se, že ví, o čem mluví. Jak tedy donutím i toho posledního rebela, aby vakcínu přijal? Nemám tolik mužů v armádě. To je právě problém, který jste přiletěl vyřešit. Připomněl Rémus a malého mužíčka tím doslova nastartoval. Musíte mne poslouchat, Rémusy. Přivážím vám kompletní know-how. Vyhrkl nadšeně a otevřel před diktátorem malý kufřík, ve kterém byla stříkačka a dvě lahvičky. Co to je? Podivil se Rémus. Mužíček začal nadšeně ukazovat. Tohle je stříkačka k aplikaci vakcíny, v téhle lahvičce je vakcína a v téhle lahvičce. Na chvíli se na ní láskyplně zadíval a pak něžně řekl. Virus! Koronavirus! Vy mu můžete dát třeba jiné jméno, to už je na vás. Až zaplatíte, dodám vám know-how, jak vše vyrobit a naočkujete tak celou svou planetu. Pak vám dodám náš centrální počítač. Nebojte, 30 miliard připojených zombí zvládne a to je celé. Bude vás to stát 1000 miliard vesmírných kreditů, což je 25 000 miliard amerických dolarů a to země udělá nejen nejbohatšího člověka na Zemi, kterým už stejně jsem, ale také jednoho z nejbohatších pracháčů v celém vesmíru. Malý Brýloun se opět uchechtl, stejně jako Harpagon, protože byl stejně bezcitný jako lakomý. Rémus pochopil a uchechtnul se podobně chlípným tónem, protože jako správný diktátor to měl v hlavě stejně vyházené. Chápu, takže rozšíříme virus a jako řešení nabídneme vakcínu. Přesně, zářil Brýloun. A kdo se bude zdráhat, bude označen za nepřítele zdraví společnosti a společnost ho sama pohání a vyobcuje. Je to osvědčený koncept. Rémus zajásal. To je geniální. Kupuji všechno. Celé know-how. A pak nadšeně malého mužíčka objal, div z něj nevymačkal duši. Obchod tím byl uzavřen.
Malý mužíček se pomalu vydal na cestě k raketě, aby ho vzali zpátky na zem. Remus ho nadšeně doprovázel a na rozloučenou s vřelým zájmem poznamenal. Jste skvělý chlapík. Zachránil jste moji vládu před rebelií. A jakže se to vlastně jmenujete, příteli? Mužíček si ostýchavě posunul brýle na nose a skromně pravil. Bill Gates. A pak vstoupil do rakety a odletěl na planetu Zemi připravovat další vlnu koronavirové pandemie.